Každá ta žena by měla vyhledat pomoc psychologa, ne z toho důvodu, že by snad neměla doma zázemí nebo by neměla nějakou podporu, ale především proto, že součástí příčiny toho, proč se to onemocnění objevilo, může být i ten životní styl, který vedla. To, s čím se setkávám u valné většiny pacientek, je to, že jsou to ženy, které se maximálně obětují pro svoji rodinu, které vlastně upřednostňují pohodlí a blaho těch ostatních, se kterými žijí. Jsou to ženy, které nedávají najevo své negativní emoce, nevztekají se, nehovoří o svých depresích, o svých smutcích, ani si je vlastně příliš neuvědomují. Snaží se být ve všem dokonalé, ve všem připravené, snaží se podat maximální výkon a i když mají nějaký vnitřní konflikt, to znamená něco jim vadí, něčeho se bojí, něco se jim nelíbí, udržují neustále navenek takový ten pohled toho správného člověka, té správné rodiny, mají strach, aby se něco nelišilo od toho správného normálu. A toto je životní model, který může po delší době vést k tomu, že tou psychickou zátěží, která vlastně vyvstává tady z tohoto životního modelu, se potom ovlivní imunitní systém. A tento imunitní systém může selhat ve chvíli, kdy se cítíme opravdu přetížení a unavení a ještě se k tomu přidá třeba nějaká viróza nebo cokoliv dalšího, tak v tu chvíli se může stát, že imunitní systém 20 až 30 tisíc buněk denně zachytí, které jsou maligní, a potom jednoho dne už je zachycovat přestane, protože je příliš tím psychickým stresem zatížený. Ty ženy si často tu psychickou zátěž, které žijí, ani neuvědomují. Oni si neuvědomují, že hodně investují a málo dostávají. A klasická medicína jim vlastně dává šanci na to, když zastavuje růst nádoru, tak jim dává šanci na to, aby měli čas na změnu. To znamená čas na to, aby začali žít jinak, protože jinak se může stát, že ta nemoc se opravdu vrátí. To znamená, to, co nabízí klasická medicína, je úžasné, je to obrovský pokrok, ale musíme to chápat tak, že je to obrovská šance na život, ale proto, aby jsme tuto šanci využili, musíme u většiny těch pacientek říct, že ten život je potřeba nějakým způsobem změnit. Tuto chvíli, kdy ta žena takhle onemocní, se opravdu ukáže, o čem ten vztah byl a o čem ten sex jejich byl. Pokud ten sex byl o tom, že je to spolu bavilo, že k sobě měli blízko, že prostě si tímhletím způsobem předávali nějakou emoci nebo nějakou živočišnost, chtěli spolu být a bavilo je to, tak v podstatě u těchto lidí ani to, že ta žena je zraněná na tak, řekněme, sexuálně evidentním nebo tak sexuálně evidentně podkresleném místě, nebývá problémem. Musíme si uvědomit, že tu ženu je nějaké jedno prso nedělá, že ta žena je tam jako bytost a pořád je tomu partnerovi k dispozici a vlastně od toho partnera je potřeba, aby to, co se jí stalo, bral velmi tolerantně, schovývavě, aby se toho nebál, aby se nebál na tu jizvu sáhnout, aby se nebál toho místa se dotknout, aby se choval tak, aby ta žena neměla pocit, že je znehodnocená. Ona znehodnocená totiž není, ono to jenom tak zevně vypadá. To znamená, bohužel to prso je orgán, kde ten zásah je vidět, kde se to té ženy maximálně týká. Kdyby stejný zásah byl proveden na nějakých vnitřních orgánech, tak to vlastně vůbec není vidět a nikoho nenapadne takováhle souvislost. Ale u většiny párů, kde ten sex a ten vztah už skomíral, umíral, nebyl k ničemu v podstatě, tak tam to většinou tady tohle to zasadí tu smrtelnou ránu, že vlastně už se ten vztah mezi nimi neobnoví.
Jak říci dětem, že žena je nemocná? Záleží na tom, jak jsou ty děti staré. V každém případě, pokud jsou ty děti, řekněme, školou povinné, jsou ještě nezletilé, tak tam je dobré jim to říct v každém případě. Říct jim to ohleduplně, měli by jim to říkat, řekněme, třeba oba rodiče, pokud jsou tam k dispozici. Měli by to hlavně říct těm dětem tak, aby ty děti neměly strach, že o maminku není postaráno, že nemá zázemí, že není možnost nějaké léčby další, spíš by se to mělo říct, je tady takový problém, teď se stalo to a to, dělat se s tím bude tohle a tohle, maminka bude chodit k lékaři, budu tam s ní chodit já, může se stát, že mamince bude špatně, nebo že prostě nebude mít vlasy. S tím vším se počítá, to se stane všem pacientkám, které takhle vlastně onemocní. Vysvětlit těm dětem, že velká spousta takovýchhle pacientek normálně přežívá, žije svůj život dál, že ta žena pro ně zůstává dál matkou, že jim dál k dispozici, že vlastně není nic, co by před nimi vyloženě tajili. Je důležité, aby ty děti měly pocit, že situaci rozumí, že jsou v ní stabilizovaní, že mají v těch rodičích zázemí, že neprobíhá nějaké velké neznámé tajemno za zavřenými dveřmi, protože ty děti si tam často doplní daleko horší obavy a představy. Oni prostě si řeknou, maminka umírá, nechce nám to říct, kdežto maminka se může třeba 3/4 roku nebo rok léčit a pak tam může žít s nimi dalších 25 a 20 let. Takže je zbytečné prostě tyhle katastrofické scénáře takovým tím rádoby ohleduplným mlčením jakoby vyvolávat.